Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde si dnes po dvou teoretických dílech uděláme zase jeden klasický krátký rozbor pro maturanty. Ideálně to zkusím vecpat do těch 15 minut, když už jsme na Potítku. A podíváme se na Viktora Huga a chrám Matky Boží v Paříži. Protože tohle dílo se teď v žádostech objevuje hodně často, což mě trošku překvapuje, protože je to kniha stará a dlouhá, ale co už. Já mám Huga z 19. století snad úplně nejradši, takže ho samozřejmě udělám rád. A zároveň stálí diváci vědí, že o tomhle díle jsem mluvil už několikrát v jiných epizodách, takže dnes budu převážně opakovat informace rozeseté po jiných videích. Ale zase chápu, že běžný maturant, co si sem jde jenom pro nějakou interpretační inspiraci ohledně jednoho konkrétního díla, nemá potřebu procházet skoro 2 hodinami jiných materiálů, které s Hugem souvisí jen okrajově. Pokud ale patříte k těm, kteří si ždí všechny díly, tak se v tomhle videu nedozvíte nic, co už jste ode mě neslyšeli. Snad s výjimkou nějakých informací z Hugova života. Takže tolik klasická technická omáčka na úvod a teď už se můžeme podívat na chrám Matky Boží v Paříži, neboli Notre Dame de Paris. A na úvod si jako obvykle můžeme uvést nějaké stručné informace o autorovi. Takže Victor Hugo byl francouzský spisovatel a esejista, přední zástupce nejen francouzského, ale i světového romantismu. Narodil se v roce 1802 a zemřel 1885. A Hugo pocházel z takové dost názorově rozpolcené rodiny, což se pak projevovalo i na jeho díle. Protože jeho matka byla silně věřící katolička a royalistka, to znamená zastánkyně království a dělení moci na základě krevních vazeb, nikoli demokratických principů. Hugův otec byl naopak ateista a republikán, který sloužil jako generál v Napoleonově armádě. A tyhle rozpory nakonec skončily rozvodem manželství a malý Hugo byl vychováván svou matkou, takže v mládí přebíral hlavně její názory. No to je krásně vidět už na jeho básnické prvotině, nazvané Ódy a rozmanité básně, kterou napsal už ve 20 letech. A v podstatě je to sbírka oslavující království, rod Bourbonů, a dělá si tam srandu Hugo z Napoleona i z francouzské revoluce. Jen tak pro zajímavost, za tuhle sbírku mu zaplatil tehdejší král Ludvík XVIII. Bourbonský. No a asi o 5 let později, v roce 1827, napsal drama Cromwell. No to odkazuje na vůdce anglické revoluce. A to drama není samo o sobě tak zajímavé, ale důležitější je, že k němu napsal taky předmluvu, která obsahovala jeho spisovatelské, estetické a filozofické koncepty a tahle předmluva se stala de facto manifestem francouzského romantismu a vedla k různým polemikám mezi zastánci romantismu na jedné straně a klasicismu na straně druhé. A jak tak pokračoval Hugův život, tak se proměňovaly i jeho názory. A nakonec se vymanil z vlivu matčiny výchovy a tak říkajíc se potatil, překlonil se k socialismu, k demokracii a stal se z ní ateista. A tady je mimochodem celkem zajímavé, že v díle Chrám Matky Boží, které napsal ještě ve své katolické fázi, je hlavní padouch křesťanský kněz, zatímco v Bídnicích, které napsal ke konci života už jako ateista, tak tam zase slouží ten biskup Miriel, že jako klíčová postava k tomu mravnímu přerodu protagonisty Žána Valžána. Že? Protože ten Žán Valžán mu ukradne nějaké nádobí a ten biskup nejenže ho neudá policie, ale ještě mu to nádobí drahé nechá. No, obecně ale platí, že Hugo nesnášel katolickou církev jakožto instituci i v dobách, kdy ještě věřil v Boha. A především mu vadilo, že církev zakazovala knihy. On byl celoživotní zastánce svobody slova. A tady ta nějaká antipatie zašla tak daleko, že když třeba umřeli synové Hugovi, tak je zakázal pohřbít s křížem na krku. A sám to též uvedl ve své poslední vůli. A zároveň to byl takový trošku cimrmanovský ateista, protože se navzdory tomu všemu každé ráno modlil. Ale tohle všechno jsou samozřejmě jen takové lehce bulvární zajímavosti, které ke středoškolským účelům nepotřebujete. A tedy pod vlivem svých nových socialistických a demokratických názorů se dostal do politiky. Stal se z něj senátor, jenže když se po další francouzské revoluci, těch revolucí proběhlo v průběhu toho dlouhého 19. století asi 17, tak když se dostal k moci další vládce jménem Napoleon, kterých vládl v 19. století ve Francii asi 17, tak Hugo skončil na 20 let v exilu. protože Napoleona veřejně kritizoval za uplatňování různých totalitních praktik. A během Igova exilu vznikla i většina jeho vrcholných děl. Kromě románu Bídníci taky básnický cyklus Legenda věku nebo rozsáhlá životopisná esej o Williamu Shakespeareovi, ke kterému se celoživotně odvolával ve svých textech, nebo textech o teorii dramatu, či ve svých pokusech o formulaci romantické estetiky a poetiky. A na konci života se Hugo vrátil do Paříže, kde ho přijali jako národního hrdinu a jeho pohřeb se stal událostí mezinárodního významu. Ve Francii byl vyhlášený Den smutku a tak dále. Takže tolik k pohnutému životu Victora Huga. A tak se podíváme na jeho slavný román Chrám Matky Boží v Paříži, který poprvé vyšel roku 1831. A na začátek něco málo k ději, který je ale velice jednoduchý, i když je to relativně tlustá knížka. To je proto, že je tam hodně popisů a úvahových pasáží, ale k tomu se ještě nejspíš dostaneme. A ještě před dějem trigger warning budu používat slovo cikáni, které v tomhle kontextu neslouží jako nadávka, nesouvisí úplně s nějakou etnickou příslušností. A protože v kontextu 19. století se to slovo užívalo obecně spíš pro lidi, kteří žili kočovným způsobem života nebo se toulali. A nemuseli to být nezbytně etničtí Romové. To je případ právě Esmeraldy z Chrámu Matky Boží. Taky Mácha napsal vlastně ve stejné době román Cikáni. Jehož protagonista nebyl Rom, ale Ital. No a teďka už k tomu ději. V románu sledujeme takový prazvláštní milostný trojuhelník mezi postavami jménem Frolo, Quasimodo a Esmeralda. A do toho jim ještě zasahuje čtvrtý do party, královský lučišník, Phoebus. Takže je to spíš milostný čtyřúhelník. A kdo je kdo? Claudius Frolo je kněží v chrámu Notre Dame de Paris, který vychoval Quasimoda. Jehož odložila matka. A odložila ho nejspíš proto, že je fyzicky znetvořený. Je hrbatý, ošklivý, kulhá. A protože pracuje v chrámu Matky Boží jako zvoník, tak ještě ke všemu ohluchne. A jelikož je Quasimodo Frolovi zpočátku jako totálně oddaný celým svým tělem i duší, tak se pokusí splnit jeho přání, aby unesl krásnou cikánskou tanečnici Esmeraldu, do které je ten Frollo zamilovaný, ale ona ho odmítá. No, pokus o únos se ale Quasimodovi nepodaří a je odsouzen na pranýř, kde se ho paradoxně zastane právě jeho oběť, Esmeralda, která mu dá napít a Quasimodo si do ní zamiluje. A v tuhle chvíli je tedy milostná zápletka románu nejzapletenější. Protože jak to v současné situaci vypadá? Quasimodo miluje Frola i Esmeraldu. Frollo miluje Esmeraldu, Esmeralda miluje Phoeba, ale Phoebus nemiluje Esmeraldu. A pouze ji využívá, jelikož je to starý záletník. No a Frollo v žárlivosti pobodá toho Phoeba, ale z pokusu o vraždu nebo z vraždy je obviněná Esmeralda, která se po mučení přizná, i když samozřejmě nic neudělala, a je odsouzená k smrti. No a když je vedou na popravu, tak je ale Quasimodo osvobodí a ukryje ji v chrámu. A Frollo ji tam dá na výběr, že se buď může stát jeho milenkou, nebo ji vrátí zpátky Katovi. A Esmeralda ho ale opět odmítne a Frollo splní svou výhrušku a nechá Esmeraldu oběsit. Takže se naplno ukáže, že Frollo Esmeraldu nemiloval, ale jen ji chtěl mít za každou cenu pro sebe. To je právě ten rozdíl mezi láskou a chtíčem, že jo. A když si tohle všechno Quasimodo uvědomí, tak se konečně vymaní z Frolova vlivu a zabije ho tak, že ho schodí z věže chrámu. A v krátkém dovědku zjistíme, že o pár let později našli v hrobce chrámu dvě objímající se kostry. Jednu hrbatou a druhou se zlomeným vazem. Takže Quasimodo očividně odešel dobrovolně zemřít spolu se Esmeraldiným tělem. A přestože tato zápletka je očividně vzrušující a tragická, tak i přesto musím použít svoji oblíbenou hlášku, že děj není v téhle knize zas tak moc důležitý. A v tom svém asi 3minutovém shrnutí jsem vlastně nevynechal skoro žádnou důležitou událost. Jsou tam ještě, zapomněl jsem zmínit, že to ještě potká svoji matku Esmeralda a tak, ale to je jedno. Jo, a Hugo ten román zároveň napsal hodně chytře, protože ze začátku naláká čtenáře na celkem dynamickou dějovou zápletku, ale čím více se blížíme ke konci, tím více dějová složka ustupuje a vypravěč úmyslně zpomaluje děj, vkládá tam úvahy a popisy, opakuje již řečené a tím vším zvyšuje čtenářské napětí, jak celá ta zápletka dopadne. A teď tedy nějaké ty literární informace, kterých byste si sami nemuseli třeba všimnout, nebo které obvykle asi chybí v učebnicích. Takže v první řadě je dobré vědět, že ačkoliv je Hugo pokládaný za autora vrcholného romantismu, tak do chrámu Matky Boží v mnoha ohledech pronikají realistické postupy. A dokonce i předzvěstí modernismu nebo dokonce postmoderny. Pokud jde o tu příslušnost k romantismu, tak tam je to očividné. Sledujeme postavy z okraje společnosti. Hejnat Cikánku, u které to vyvrhelství není ještě tak hrozné, ale především Quasimoda, že? Papeže bláznu, po kterém lidi házejí schnilé jídlo, když ho vidí procházet ulicí. Sledujeme i pokus těchto postav postavit se nějak svému osudu i nepřátelské společnosti. Ten pokus je ale neúspěšný a tragický, což je opět typické pro romantismus. A když zůstaneme doma, tak Chrám Matky Boží má spoustu společných znaků se zmíněnými Cikány od Karla Hynka Máchy. Pro romantismus jsou taky typické kontrasty, kterých je plný i Notre Dame de Paris. Na jedné straně kontrast mezi Esmeraldinou krásou a Quasimodovou ošklivostí, kontrast mezi bohatým královským dvorem a bídou různých tuláckých doupat, kontrast mezi katedrálou Notre Dame a rozpadajícími se slamy v jejím okolí. Co ale přibližuje Quasimoda realismu? V první řadě očividné věci, jako jsou detailní popisy budov. Ale ta kniha vlastně působí jako svého druhu literární encyklopedie středověké Paříže. Jsem zapomněl říct, že se to odehrává ještě ve středověku, v 15. století. Hugo zachycuje všechny její stránky. Sledujeme všechny společenské vrstvy ve vzájemné interakci. A zároveň ta kniha slouží i jako kritika společnosti Hugovy vlastní doby. Ať už je to nějaká společenská morálka, ale třeba i trestní a právní systém. Ke spoustě věcí ze své doby se Hugo vyjadřuje v tomhle historickém románu. A zkuste vedle sebe postavit třeba teda romantický Chrám Matky Boží a takzvaně realistické Quo Vadis Henryka Sienkiewicze. A moc rozdílů podle mě nenajdete. V obou dílech se jedná o historické téma, kde vedle sebe vystupují skutečné historické osobnosti a fiktivní postavy. Obě díla zachycují dvě evropské metropole v celé jejich šíři. U Sienkiewicze to není Paříž, ale Řím, ale stejně jako máme u Huga kontrast toho života šlechty a tuláků, tak v Quo Vadis kontrastuje bohatství a dekadence toho dvoru císaře Nerona s bídou prvních křesťanů, kteří se snaží přežít ve stokách a nakonec stejně většina z nich končí zavražděná v Koloseu. Dokonce bych řekl, že u Sienkiewicze je o dost větší důraz položený na tu dílovou složku textu. No, takže tohle jenom k tomu, že zkrátka, ano, je to romantické dílo, ale je v něm spousta prvků realismu. Nebo bychom taky mohli říct, že u Sienkiewicze je spousta prvků romantismu. No a pokud jde o to široké zachycení doby a její společnosti, tak to se odráží třeba v jazykové stránce díla, kde na jedné straně máte ty žebráky a zločince, kteří mluví vulgárně, používají argot. Jo, argot je sociolekt, vlastně slang zločinců. A na druhé straně máte třeba postavy šlechticů a soudců, které používají různé právnické termíny a promluvy neustále prokládají nějakými latinskými a řeckými citáty antických klasiků. Ta knížka je doplněná o vysvětlivky, kde máte překlady těch latinských a řeckých výrazů. Já opět tohle vám dneska může připadat očividné, že postavy mluví tak, jak by mluvili ve skutečnosti, ale v klasické literatuře to nebyl běžný postup. No, spisovatelé tíhli mnohem více k nějaké literárnosti. A užívání vulgarismu či argotu se obvykle autorům netolerovalo. Za zmínku stojí taky vypravěč románu, který je naopak v té tradiční pozici vševědoucího hlasu, stojícího nad příběhem, který vytváří dojem, jakoby als ob, jakoby vám ten příběh vyprávěl osobně, nebo někde u táboráku, protože přímo oslovuje čtenáře, nebo používá takové ty fráze, jako kdo ví, jak to tenkrát vlastně bylo a tak podobně, které mají, myslím, umocňovat ten pocit nějakého starce vyprávějícího příběh svým vnoučatům. I když Hugo tenhle román napsal ještě jako mladý kluk. A jak už jsem naznačoval, tak pomocí vypravěče se Hugo vyjadřuje i k problémům Francie jeho vlastní doby, což je můj oblíbený druh historického románu. A v minulých epizodách jsem taky mluvil o tom, že mně osobně přijde na tomto textu snad nejzajímavější, že Hugův záměr v případě Chrámu Matky Boží byla oslava pařížské architektury, především teda gotické. Notre Dame byla totiž celkem závažně poškozena v průběhu Velké francouzské revoluce, protože revolucionáři ji chápali jako symbol moci církve a šlechty Takže milí revoltující osvícenci udělali vrcholně osvícené a pokrokové gesto, když katedrálu vyrabovali a sochám tam usekali hlavy. A Igovi to bylo líto. Mimochodem vydáním románu se mu skutečně povedlo zvednout veřejný zájem o tu budovu a podařilo se vybrat peníze na její opravu. Takže svým způsobem je Igův chrám Matky Boží jakousi oslavou starých časů, i když je k něm zároveň kritický. A když jsem říkal, že děj téhle knihy není zas tak důležitý a postavy vlastně taky ne? Ony ty postavy sice mají nějakou vykreslenou psychologii, ale ve výsledku jsou to pořád jen takové klasické typizované postavy. Že? Prostě Frollo je zlý fanatik, Quasimodo ošklivec s dobrým srdcem, tohle všechno už jsme viděli 100krát a uvidíme to 100krát. Ale my můžeme úplně s klidem prohlásit, že protagonistou téhle knihy je samotný chrám Matky Boží. Protože všechno, co se v tom románu děje, se děje jakoby pod dozorem téhle budovy. Na jedné straně sledujeme to široké spektrum lidí, budov i jazykových prostředků, ale všechno tohle se děje ve stínu Notre Dame, která stojí už nějakých 800 let nebo kolik v centru Paříže, a i když ji sem tam vyrabují revolucionáři, sem tam schoří, tak se nakonec vždycky nějak vzchopí a prostě si tam stojí a tiše sleduje, jak se kolem ní odehrávají ty miliony příběhů politiků, šlechticů i obyčejných lidí. A v tom smyslu můžeme říct, že příběh té katedrály není o nic méně působivý než tragický příběh Quasimoda, Frolla a Esmeraldy. Protože jakkoliv se můžeme na jejich příběhy dojímat, tak z nich na konci zbydou jenom kosti. Zatímco Notre Dame de Paris tam do dnešního dne stojí. Mimochodem Igo nevybral titul pro svou knihu náhodou a je, myslím, literární zločin, když se název románu do češtiny někdy volně překládá jako Zvoník od Matky Boží. No, to by bylo v pořádku u nějakých filmových nebo divadelních adaptací. Jejich režiséři se rozhodnou klást větší důraz na příběh Quasimoda a Esmeraldy. Zvlášť na divadle se architektura oslovuje dost těžko. Ostatně hned asi 2 roky po publikaci románu vyšla opera, které napsal libreto sám Igo, a název té opery byl prostě Esmeralda. No. Pokud ale někdy uvidíte tu knihu uvedenou v českém překladu jako Zvoník od Matky Boží, tak takovému překladu moc nedůvěřujte. No a tím jsem, myslím, naplnil tu svou zamýšlenou čtvrthodinku. Pokud chcete o tomhle díle vědět víc, tak jsem si před natáčením dohledal, že jsem o něm mluvil v epizodách Smrt autora, Historická fikce, Umění jako nástroj útlaku a propagandy a taky v epizodě o vypravěčovi. A jinak to znáte, jestli se vám to líbilo nebo jste si něco dozvěděli, něco nového, tak dejte like, dejte odběr, pokud ještě neodebíráte, protože je víc než 50% šance, že neodebíráte. My na to máme aplikaci, která nám tyhle věci říká. A podpořit nás můžete na Patreonu. V době natáčení jsme už asi 3 dny zaseknutí na 199 patronech a bylo by super, kdyby se to konečně zakulatilo. A na Patreonu samozřejmě najdete spoustu obsahu navíc, přístup na Discord, kde vám na rozdíl od YouTube nebo Facebooku odpovím, pokud máte nějaké otázky. Případně se s váma pokecám během hraní nějaké videohry nebo při pravidelném nedělním literárním večírku. A to je pro dnešek všechno. Ve čtvrtek budou další maturity na nečisto, myslím, takže si uvidíme tam. Nazdar.